Zdravím, borci. V dnešním díle vám ukážu, jak nastražit nástrahu na čeburašku. Co budu potřebovat? Čeburaškový háček, čeburašku, nástrahu, karabinku. Takže začneme tím, že z čeburašky si vytáhnu ten drátek. Propíchnu ten drátek háčkem, vytáhnu osičku. Teď potřebuji navlíknout očko háčku na očko té osičky. Vrátím to do čeburašky ze širšího konce, aby mi ryba neroztáhla zase ten drátek, nevytáhla ho z čeburašky, tak ho zafixuju karabinkou. Napíchnu čeburašku. A máme to.